Námořní objevy a mořeplavci Část 13. Námořní objevitelé, mořeplavci, ale i navigátoři a kapitáni námořní dopravy ve středověku a na počátku novověku byli mnohdy velmi dobrodružné povahy. Mnohdy své objevy přinášející lidstvu užitek učinili při nikoli vzrovna bohubilé činnosti. Bohumilé činnosti. Mnozí z nich se totiž věnovali piráctví přičemž si vůbec nedělali hlavu s nějakými zbytečnými obětmi přepadených lodí. Někteří z nich pak provozovali piráctví legální. Na základě povolení britské královny nazývali se kapeři anebo též korzáři. Jednalo se o povolení přepadat obchodní lodě, ovšem pouze patřící nepřátelským státu. Tito piráti, kteří se chtěli legalizovat, museli nejdříve získat takzvaný kaperský list a nebo též korzářský patent. Mezi nejznámější korzáry, tedy legalizované piráty, patřil i pozdější šlechtic a člen anglického parlamentu Sir Francis Drake, o kterém jsem již hovořil, a nebo také William Dampier, o kterém jsem povídal na konci minulé části. A nyní se k jeho osudu vrátím a dokončím životní příběh tohoto mořepravce a korzára. Byl aktivním až do konce svého života a stále rád, i když v pokročilejším věku, již méně častěji, vyrážel na moře a na zámořské výpravy. Jak sám ve svých knihách popsal, miloval především Jižní moře a toužil se tam opět podívat. Proto souhlasil se svou účastí na pirátské výpravě v Woodesa Rogerse, což byla také velmi zajímavá osobnost. A tak se nyní, než se opět dostanu k závěru života Williama Dempíra, který s Rogersem úse souvisí, tak se na tohoto korzára podívá. Woods Rogers se narodil v roce 1679 v Bristlu a zemřel 15. července roku 1732 ve věku 52 či 53 let v Nassau. Pocházel z námořnické rodiny. A tak není divu, že i on propadl moři. Vypracoval se vlastní pílí a umem. Z nejnižšího námořníka přes piráta později kapitána a korzára, dokonce až na post guvernéra. Korzářský patent se tehdy neuděloval jen tak každému. Nejdřív si jej musel uchazeč zasloužit a nebylo tomu jinak ani u Rodgerse. Už jako kapitán pirátské lodi se stal postrachem španělských obchodních lodí, které přepadal ještě jako obyčejný pirát. Toto činností získal velký majetek k tomu, co zdědil po svém otci, který vlastnil mnoho akcí britských lodí. A jako každý movitý člověk se stal váženým bez ohledu na svoji práci a minulost. Dokonce se oženil s dcerou Sera William a Sera admirála Vícna, čím se stal ještě váženějším občanem a okamžitě na své první požádání získal od královny korzářský patent. Mimochodem s manželkou měl syna a dvě dcery. Pak začala již několikrát zmiňovaná válka mezi Anglií a Španělskem. To již Rogers vlastně s malou pirátskou flotilu čtyř lodí. A všechny obdrželi korzánský patent, anebo jinak řečeno kaperský list. Ve válce prokázal jako velitel své flotily Anglii veliké služby. V roce 1708 se spojil právě s kapitánem Williamem Dempírem, se kterým vypluli na velkou kaperskou expedici. Rogers vyplul se dvěma loděmi Duke a Dičís. Při této výpravě za tři roky obepluli země kouly a získali velkou kořist. A nyní jedna zajímavost, která u nás zase není tak známá. Bylo to 1. února roku 1709, kdy se jedna z lodí zastavila poblíž jednoho z ostrovů, souostroví Juana Fernándeze, aby nabrala čerstvou vodu, a případně ulovila nějaké zvíře tam žijící, které viděli námořníci spalovy, aby posádka měla čerstvé maso. K jejich velikému překvapení, tam uh, Rogersovi lidé našli osamoceného a velmi spustlého muže. Jmenoval se Alexander Selkirk, který zde byl pro neposlušnost svou lodí vysazen a ponechán svému osudu. Na malém opuštěném ostrově strávil čtyři roky. A toho po návratu do Anglie proslavilo a jeho osud inspiroval spisovatele Daniela Defoea k napsání knihy Robinson Crusoe. Návrat obou lodí s velikou kořistí a navíc s vysazencem Selkirkem se stal návratem, tak se stal Rogers velmi slavným, stejně jako Dampier, jenomže ten už byl starší. Woods Rogers pak dostal v roce 1717 těžký úkol. Byl jmenován guvernérem Baham. A proč se jednalo o tak velice těžký úkol? Bahamy totiž byly centrem pirátů. Nikoliv těch s Gleitem, ale těch, kteří přepadali a vraždili každého na potkání a to nevidíme je pobřežní osady a nebo anglické lodě. A Rogers dostal za úkol na Bahamách udělat pořádek, to znamenalo piráty vyhnat. Některé z pirátských kapitánů přemluvil ke kozárství s tím, že jej ale budou muset poslouchat. Ti také ovšem dostali královskou milost. A ti pak Rogersovi pomáhali likvidovat ty piráty, kteří se podvolit nechtěli. Podařilo se mu to a život na Bahamách se skonzolidoval. Guvernérem na Bahamách byl jmenovan dvakrát to protože její jmenování bylo časově omezeno. Jenomže jeho první guvernerské období na Bahamách bylo velmi finančně náročné, protože musel mnoho pirátských kapitánů uplácet, aby přijali kozářský patent a poslouchali jeho rozkazy. A když se pak vrátil do Anglie, byli jeho nepřáteli, osobními nepřáteli osočen z rozkladení peněz a byl dokonce uvězněn pro nepřiměřené zadlužení guvernerské funkce na Bahamách. Následný soud však vyhrál. Bylo prokázáno, že si z investovaných peněz nevzal pro sebe ani šiling, a tak byl jmenován guvernérem na Bahamách po druhé. Své druhé guvernérské období ale již nedokončil. Nakazil se jakousi tropickou chorobou a v nasau zemřel asi ve věku 53 let. Tak to byl příběh dalšího piráta, který se dal do služeb Anglie. A já se nyní vrátím k dokončení životního příběhu jeho předchůdce Korzára Williama Dempíra. Za tři roky trvající plavby kolem světa, protkané přepadáváním a vylupováním španělských lodí, žít mezi oběma státy stále trvala válka, a na druhé straně se dělo to též, to, aby nebyla mílka, že španělé anglické lodě nepřepadávali, kde pak přepadávali. Takže se mnohdy mezi ozbrojenými loděmi sváděly doslova námořní bitvy. Když v kolem světa Rogers i s Dempírem přistál, platila dohoda mezi nimi, že si rozdělí zisk z korzářské činnosti tak, jak zněla korzářská, nebo také jinak kaperská smlouva. Jenomže dělení se protáhlo kvůli jednání Rogers se královskými úřady ohledně jeho jmenování guvernérem. A mezi tím Dempír onemocněl a v březnu roku 1715 zemřel, aniž se mu podařilo dostat náležitý podíl z bohaté kořisti Rogersovi výpravy. Dempírovým názorům, především na Austrálii, přikládali tehdejší angličtí učenci značnou váhu, ale jeho oporřizlivá charakteristika Nového Holandska, tak se říkalo Austrálii, tedy aspoň části způsobila pokles zájmu o Austrálii, který pak trval několik desetiletí. Na jeho slávě se také paradoxně podepsalo piráctví a korzárství, které v podstatě vykonával od mládí a vrátil se k němu i v jeho pozdějších letech. Zájem o nový kontinent vzrostl až v době, kdy angličané dobili Manilu a našli v tajných archívech Torresovu zprávu a opisy dalších španělských a holandských mořeplavců, kteří popisovali bohatství tohoto kontinentu. Nakonec Angličané celou Austrálii kolonizovali ve svůj prospěch a dodnes je Austrálie anglickým dominiem, i když s veškerými vlastními pravomocemi. Tak to bylo povídání o dvou pirátech, kteří se stali známými. A nyní se podívám na další jméno jiného slavného mořepravce. Tak ono to další jméno. O jehož majiteli budu vyprávět, zas tak slavné a známé není. Jenomže je názorným příkladem, stejně jako korzáři nebo kaperové, že při objevitelských plavbách nemuselo pokaždé jít o bohulibou výzkumnou nebo objevitelskou plavbu. Budu nyní vyprávět o kapitánu jménem Lanzarote de Freita. Byl to portugalský mořeplavec a hlavně lovec a obchodník z otroky. Narodil se, žil a zemřel v 15. století. Přesnější data nejsou vůbec známá. Původem ale byl Janovan a jako již mnohokrát před ním i on se dal do služeb portugalského prince Jindřicha Mořeplavce, ve kterých vykonal dvě cesty podél západního pobřeží Afriky. Bylo to tak, že v roce 1443 udělal princ Petr z Coimbry svému bratru Jindřichovi mořeplavci monopol na veškerý obchod na jih od misu Budžur, ležícím na západním pobřeží Afriky. Dnes se, tomuto misu, se na tomto misu rozkládá poměrně velké město stejného názvu, tedy Budžur. A téhož roku byl Lanzarote jmenován velitelem flotily o šesti karavelách. Karavela byla obchodní nebo válečná loď, která se začala používat v polovině 13. století ve Středomoří, především v Janově a Benátkách. Od 15. století byla ale karavela užívána především portugalském a španělském při jejich výzkumných plavbách podél Afriky a do Ameriky. Karavela byla oblíbená nejen kvůli své vysoké rychlosti plavby tédejší, ale především pro schopnost snadno křižovat proti větru. Obvykle měla dva až tři stěžně s latinskými plachtami. Tato verze karavely se nazývala Latina. Nejznámější touto karavelou je patrně Kolumbova níňa. Na každém stěžní byla vždycky jenom jedna plachta. Později byla vyvinuta ještě lepší verze karavely. Ta kombinovala čtvercové plachty s tou trojúhelníkovou, latinskou a to jenom na zadním stěžní. Tato verze byla nazývána Redonda. Asi nejznámější Redondou je Pinta, opět z Kolumbovy výpravy do Ameriky. Jen velmi zřídka byla karavela delší než 20 metrů. Nosnost měla opět podle velikosti od 50 do 100 tun. Přičemž švítlak do 250 bruto registrovaných tu. Posádku karavely obvykle tožil 20 až 30 námořníků. Na svou obranu byla karavela schopná nést až 18 děl. Tak to byla jenom taková malá odbočka s vysvětlením názvu lodi. A nyní se vrátím opět k Lansarotovi de Freitas. Ten vyplul z Lagosu na jihozápadě Portugalská v čele flotily šesti lodí směrem k Africe. Za úkol měli tyto lodi proskoumat pobřeží a možnost obchodu, ale zároveň měli příkaz, tajný příkaz přivést i otroky. Velmi důležitý obchodní artikl, z jehož prodeje měla být hrazena výprava. To znamená, že by ty otroky prodával přímo král nebo stát. Cestou na jich objevil Lancerote při pobřeží dnešní Mauritánie neznámé ostrovy, popsali v lodní knize a pořídil náčrtek. Věděl ovšem, že před ním v těchto místech jiný portugalský mořeplavec ulovil poměrně dost otroků. A taky Lanzarote přepadl rybářské osady na těchto ostrovech, které objevil. Ty ostrovy se jmenují Nair a Tidra a Lanzarote tam ulovil 235 berberských domorodců. Bylo jich tam samozřejmě mnohem více ale ti ostatní stačili utéct do vnitrozemí. S tímto úlovkem v uvozovkách se vrátil do Lagosu, kde sklidil veliký úspěch. Ze své plavby se vrátil v roce 1445. Z důvodu velmi úspěšné první výpravy byla vypravena v roce 1446 druhá početnější výprava. Flota čítala 14 lodí. Jenomže brzy po vyplutí se tři lodě ztratily. Zřejmě se potopily nebo v bouři ztroskotali protože se již nikdy nikde neobjevili ani samotné lodě, ale ani jediný muž z jejich posádek. Ostatní lodě doplulí do zálivu Arguin, kde předešlá výprava pochytala do Morodce. Tentokrát však Lanserote tak úspěšný nebyl. Narazil totiž na odpor berberů a musel s nimi bojovat. I když popravdě řečeno, berbeři proti moderním evropským zbraním neměli žádnou šanci na úspěch. Přesto pochytal dost lidí, a poslal s nimi několik lodí do Portugalska. Sám pak plul s pěti loděmi dál na jih. Objevil a popsal ústí řeky Senegal, po které plul do vnitrozemí. Při cestě zpátky, a to byl již opět na moři, jej přepadla bouře a byl zahnán až ke Katvertským ostrovům. Za jejich spoluobjevitele je pokládán on ještě s Alvisem Kadamostem. Další výpravy za otroky do těchto míst úspěšné úspěšně nebyly, protože berbeři odešli do vnitrozemí tak daleko, že se za nimi lovci otroků nevypravovali. O dalších osudech Lansarote de Freitas už nic známého není. On se proslavil hlavně těmi dvěma výpravami za otroky a objevil nějaké nové ostrovy. A nyní se podívám na jméno, které zde před nějakým časem ji zaznělo. Je to mořeplavec Nuno Tristao. Byl také portugalským mořeplavcem, objevitelem, ale byl také otrokářem byl jedním z prvních mořeplavců, které podporoval portugalský princ Jindřich, později zvaný mořeplavec, a prakticky byl zakladatelem slávy tohoto prince a jeho námořní éry, i když se Jindřich mořeplavec sám osobně na moře nikdy nevypravil. Kdy se Njuňo to Tristal narodil, se neví. Pravděpodobně však na, 15., na počátku 15. století. Neví se přesně ani kdy zemřel. Ale opět se předpokládá, že někdy kolem roku 1446. První polovině 15. století začal nesmírně vzkvétat obchod s otroky. Byli doslova loveni v Africe a s velikým ziskem prodávání v Evropě, především pak v Portugalsku, na jejich velkých otrokářských tržištích. Tento obrovský obchod byl také příčinou, proč Portugalci v tomto období podnikali velmi nebezpečné cesty do neznámých končin podél západního pobřeží Afriky a stále více na jich. Při těchto cestách s původním záměrem lovu na otroky bylo zároveň učiněno mnoho objevů v nebezpečných vodách kolem zeleného misu. Zelený mis je nejzápadnějším bodem Afriky a leží v dnešním Senegalu, nedaleka jeho, jeho hlavního města Dakaru. Nuno Tristal se účastnil celkem čtyř expedic k břehům západní Afriky za účelem dovést co nejvíce otroku do Portugalska. Tyto expedice byly organizované a placené princem Jindřichem Mořeplavcem, který moc dobře věděl, že pokud bude expedice úspěšná, což znamená, že uloví hodně otroků, vložené peníze do expedic se mu několikanásobně vrátí. Je zajímavé, že dvě z těchto čtyř expedic Nuno Tristá byly provedeny společně s dalšími mořeplavci, a to s Antao Consalvesem, což byl příbuzný dalšího mořeplavce Joao Consalvese Zarka, který pro, Evropanu, pro Evropany znovu objevil Madeiru. A teď zase na chvíli uděláme odbočku, opustíme Nuna Tristá a podívám se na velmi zajímavou osobnost Antao Consalvese. Ten se narodil v roce 1415 a zemřel v roce 1501 ve velmi vysokém věku na tu dobu, bylo mu 86 let, byl prvním Evropanem, klasickým otrokářem, protože jako první právě on nakoupil africké otroky od afrických otrokářů. A právě kvůli tomuto fenoménu o tom vlastně hovořím. Oni totiž někteří náčelníci afrických kmenů zjistili, že když po, po uloví pozavírají své podané a prodají je pak Evropanům, vydělají na nich tolik, kolik by jindy vydělat nemohli. A proto byli prvními otrokáři lovícími své soukmenovce, své vlastní lidi, aby je prodávali evropským obchodníkům. A právě Antao Consalves byl první z těch evropských obchodníků, kteří od těch afrických náčelníků ty otroky kupoval. Tak to je jenom taková zajímavost, a nyní se vrátím zpět k Tristaovi. V roce 1411 velel lodi, která se plavila do Rio de Oro, což byla španělská kolonie ležící na pobřeží Atlantského oceánu na území dnešního sporného území Západní Sahara. Tristau doplul přibližně 160 km za záliv Cape Blanc v Mauretánii a objevil a popsol ostrov Argium. Na této cestě Portugalci zajali, to znamená, že je ulovili, africké domorodce a jako otroky je odvedli do Portugalska, kde byli prodáni. V letech 1443 až 4 znovu vyplul na moře a znovu doplal až do Senegalu. Zemi ale za ním, kterou objevil, pojmenoval Terados Negros, tedy země Černochů. V roce 1446 vyplul na svou čtvrtou a poslední expedici, do okolí zeleného misu do Gambie. I tam plu za účelem lovu otroků, ale tato výprava se mu stala osudnou. Dovoroci se totiž naučili se bránit a s námořníky, kteří je chtěli zajímat, bojovali. Jelikož poznali, že proti evropským zbraním uspět nemohou, sáhli po jedu a trávili jim roty svých šípů. A Nuňovi tristal se stal tento lov osudným byl zasažen otráveným šípem a při cestě zpět do Portugalska na palubě své lodi zemřel. A nyní se opět vrátím v čase zpátky. Již jsem v tomto cyklu hovořil o vikingovi Leifu Eriksonovi, který doplul na severoamerický kontinent mnohem dříve nežli Kolumbus, založil zde i osadu, která byla archeologi objevená a stala se chráněným objektem UNESCO. Existuje dodnes ta, ta, chráněná osada jako skanzen. Nyní bych rád pohovořil ale o jeho otci, po kterém syn zjedil mořoplaveckou vášeň. Bude řeč o Eriku Rudém. Norský viking Erik Rudý se narodil asi kolem roku 950 a zemřel v roce 1003 ve věku 52 až 53. Byl prvním objevitelem a prvním evropským osadníkem a průzkumníkem na pobřeží Grónska. Tam se dostal patrně roku 982. Původně se jmenoval Erik Torvaldson, ale podle svých rudých vlasů a vousů dostal svou pře světoznámou přezdívku rudý. Ale je dosti možné, že ji nedostal jenom kvůli svým barvě svých vlasů a vousů, ale i kvůli své prudké povaze, protože oni ty vikingové říkají, usteklých lidí, že vidí rudě. A proto Erik Rudý. Nevíme. O životě a činech Erika Rudého čerpáme z historického pramene sága o Eriku Rudém, ale též i z islánské kroniky s názvem Lanamabok. Musíme ale podotknout, že ságy byly především literárními útvary. Proto v nich nemusí být konkrétní historická událost popisována zcela přesně. Ovšem základní historická fakta ty ságy obsahují. A tak se podíváme společně na osudu tohoto vikinga. Erikův otec Thorvald Avalson byl sedlák a žil na severozápadě Norska. Kolem roku 960 se zapletl do jakési rvačky, tedy to už byl Erik Rudý, jeho syn, při níž došlo k vraždě a byl i s celou rodinou vyhoštěn ze země. Proto založil se svou rodinou farmu v Haukadálu, v jednom ze západních zálivů na Islandu. Podle sáky tam Erik dospěl a oženil se s, torid, s, tor, s, tordilo, s Tordildou. Někdy se její jméno uvádí i jako Tjordhilda, ale známější je Tordilda. A začal hospodařit Haukadálu. Jenomže, a jsme zase u toho, některý ze sousedů mu zabil při hádce několik čeledínů. A Erik se mu pomstil tím, že jej také zabil. A stalo se to, co se muselo stát. Byl i z Islandu vyhoštěn stejně jako dříve jeho otec. Asi měli prudkou povahu v rodině. Musel se odstěhovat na ostrůvek Exney. Tam se zpřátel se sousedem Torgestem a u něj si uložil několik zděděných, zdobených trámů. To byly jakési rodinné totemy. Vikingové jim říkali stokr jež měli nejen mystickou hodnotu, ale i vysokou hodnotu peněží. Když pak Erik dostavil dům, chtěl pochopitelně ony trámy vrátit, aby je zabudoval do toho domu jako své totemy, ale Torgest mu je odmítl vydat. Chtěl si jej ponechat, no samozřejmě, měli velkou cenu. No Erik k němu přišel a trámy si jednoduše vzal. Torgest se jej sám bál, ale pak na Erika poštval své syny, k ním se přidal a chtěli společně Erikovi ory trámy vzít. Došlo k boji. A Erik byl velmi zkušený bojovník a velmi silný, tak dva Torgestovi syny zabil. A byl souzen Altingem, což byl islandský parlament. A byl a je nejstarším parlamentem na světě. Spolu s fajerským parlamentem, nazývaným Loktong, ale také parlamentem ostrova Man, který se nazýval Tinwald. Tyto tři nejstarší parlamenty na světě vznikly přibližně ve stejnou dobu, asi kolem roku 900. A tento islandský parlament, Alting, ho za dvojnásobnou vraždu v roce 982 na tři roky vyhostil ze země. Erik moc dobře věděl, že ani po návratu z výhnanství do Norska to nebude mít jednoduché, která se vrátí z vyhnanství do Norska a že jeho pověst je navždycky ztracená. Vzpomněl si na vyprávění islandských mořeplavců, kteří slyšeli o jakýchsi březích 500 kilometrů západně od Islandu a rozhodl se tuto zemi najít, aby se v ní mohl trvalé usadit. Úte si na západě spatřil, jak se Erik dozvěděl z vyprávění starců, takka o sto let dříve jakýsi Gunbjörn, syn Ulfa Krakese, když jsem do těchto míst byl zánán nepříznivými větry. Gunbjorn Ulfson byl také legendární viking, který objevil Gronsko už v roce 875. A právě on to byl, kdo tuto zemi pojmenoval Gunnbjarnarsker, Po něm ke Gronsku dorazil jako první Hor Snebjorn Galtik. Ale tato informace ověřená není. První nor, teda ne hor, první nor Snej, Snebjorn Galty, není to ověřené. Faktem ovšem je, že ani jeden z těch, kdo spatřili Gronsko před Erikem Rudým, na jeho pevninu nevystoupili. Viděli jenom skalnaté špice hor z vystupující z ledu. Tudíž je za objevitele Gronska považován právě Erik Rudý, který dorazil k severovýchodnímu výběžku ostrova, přistál zde, a hledal při pobřeží vhodnou půdu, která by mu mohla zaručit přežití. Zkoumal fjord za fjordem, až nakonec připlul do jižních a jihozápadních oblastí Grónska, kde je pod velmi zmírňováno teplým golfským proudem. Tehdy zde byla země už z velké části bez ledu a měla podobné podmínky jako sever Norska. Sága vypráví, že Erik strávil první zimu na ostrově Eiriksej, druhou zimu v Eiriksholmaru a další zimu zase jinde. Všude hledal nejvhodnější místo k osídlení a usazení se natrvalo. V Gronsku strávil právě tři roky, ke kterým byl odsouzen do vyhnanství a přitom pořád a pořád hledal tu nejlepší pozici. Po jich uplynutí se vrátil asi roku 1985 zpátky domů a začal propagovat myšlenku na kolonizaci ostrova. Zřejmě, aby naladil své krajiny, začal právě on tento ostrov nazývat jménem Zelená země, tudíž Grönland. Zcela záměrně líčil ostrov v mnohem příznějších barvách. A protože Island byl v té době již relativně přelidněný, a tudíž nastal nedostatek dobré půdy, Mnozí sedláci se rozhodli odplout s Erikem na zaslíbený ostrov. Vystavili 25 lodí a hned následující léto se vydali na obtížnou plavbu. Kolem 500, kolonistů, včetně dětí, žen a domácího dobytka, nalodilo svůj veškerý majetek, takže lodě byly značně přetížené. I proto možná dosáhlo svého cíle Gronska pouze 14 lodí. Některé z těch, co nedopluji, byly větrem zahnány zpět k Islandu, jiné ztroskotaly a několik se jich pro značné přetížení při větších vlnách také potopilo. Tam po přistátí si ty zbylé lodi, tak si osebníci rozebrali půdu a začali budovat své nové domovy. Nejbližším sousedem, ale také druhém, Erika Rudého, byl sedlák Harry Wolf. Jehož syn Bjarni Wolfson, se později proslavil takřka stejně jako Erik Rudý. A právě tito dva, tedy Erik, ne, Erik Rudý a Herjul, Herjulf se stali starosty dvou nově založených vesnic. Zbytky obou těchto vesnic byly potvrzeny archeology, ale ti objevili i další zbytky osady. A to menší osadu mezi těmito dvěma velkými, ale mnozí z historikové se domnívají, že se nejedná o další třetí vesnici ale že jde o součást západní osady, která se rozrostla. Islandiané museli čelit Gronsku tvrdým podmínkám. A to musíme mít na paměti, že se jednalo o velmi teplé období na severní polokouli, jedno z pravidelně se střídajících teplých a chladných období. Vždyť v této době, o které nyní v souvislosti s Erikem Rudým hovořím, bylo u nás v České kotlině za prvních přemyslovců a teď mám na mysli například knižete Spitěňová a Václava. Podnebí podobné dnešnímu klimatu v Jižní Itálii, o čemž svědčí četné archeologické nálezy, zbytky oděvů, ale i geologické a dendrologické nálezy. Tudíž i v Grónsku panovalo mnohem příznější počasí než dnes, ale i přes ono oteplení se jako zemědělci museli živit především chovem dobytka. Travnatých ploch bylo dost, taky zelená země, že? ale zároveň se živili i lovem zvěře a především rybařením. Erik původně věřil, že v Gronsku budou dobré podmínky pro pěstování ječmene, ale tomu se tam nedařilo. Přece jenom byla na ostrově na ječmen zima. Tudíž byl v osadách v zásnosti, bylo v osadách v zásnosti nejen pivo, na jehož hojné popíjení byli osadníci zvyklí z domova, ale vzácný byl i chléb. Dalším velkým problémem ale bylo dřevo neboť zakrslé břízy a vrby sotva postačovaly na to pivo, ale pro stavbu domů se muselo dřevo dovážet. A opět se musím vrátit ke klimatu. V současné době, kdy se i v Grónsku klima oteplilo, podle vědců se jedná o vrcholící příliv oteplení klimatu před obratem do takzvané malé doby ledové, což je naprosto normální a běžný jev na země kouly, se archeologům v Gronsku naskytla několik set let nevýdaná příležitost. Úbytek ledovců odhalil velmi zachovalé zbytky kamenných velkých domů a ještě větších stájí pro dobytek a koně. Stejně tak našli velmi mnoho velkých kamenných chlévů. Svědčí to o tom, že v době Erika Rudého bylo v Gronsku podobně teplé počasí jako dnes, ale věci soudí, že bylo to teplo mnohem větší, než jaké Gronsko zažívá dnes. Tudíž je jasně prokázán nesmysl, kterým nás globalisté krmí a oblibují, že lidstvo a jeho činnost je důvodem oteplení. Naopak, archeologické vykopávky v Gronsku dosvědčují, že pravdu mají ti, kdo tvrdí, že se země pravidelně otepluje a zase ochlazuje bez ohledu na činnost lidí. Ale zpět ke grónským osadníkům. Na severu Gronska, tam, kde byly podmínky mnohem drsnější a studenější, žili početné kmeny eskimáků. Dneska se jim musí říkat inuité. Styky s nimi ale měli vikingové velmi malé. Eskimáci nezajížděli na jejich ostrova a vikingové zase na sever, takže se potkávali jenom občas při větších loveckých výpravách. <těk> Erik Rudý měl se svou ženou údajně čtyři děti. Dceru Freydis a syny Leifa, Torvalda a Thorsteina. Do dějin pak vstoupil jeho syn Leif Erikson, jak už jsem říkal, který byl dávno před Kolumbem prvním Evropanem, který dorazil na severoamerický kontinent, kde založil osadu. Již jsem to říkal, ale raději to ještě zopakuju, že jeho osada byla archeologicky potvrzená a existuje dodnes. To je známé. Ale co není známé, je to, že podle ságy byl Leif Erikson vyslancem norského krále Olafa Trygvassona, který Leifa Eriksona pověřil, aby i v Grónsku šířil křesťanství. A skutečně zde měl Leif Erikson poměrně úspěch. Ale setkal se s rozhodným odporem svého otce, tedy Erika Rudého, který zůstal do konce svého života zapřísáhlým pohanem. A tady je pikantnost, o které se příliš neví. Sága poznamenává, že manželka Erika Rudého Tordilda odmítla se svým mužem Pohanem, tedy otcem Leifa Erikstrona, Erikem Rudým, sdílet manželské lože, protože zůstal pohanem na rozdíl od ní, která přijala křesťanství a byla velmi, velmi zapálená pro křesťanství. Jelikož však byl Erik Rudý v Gronsku a tamní komunitě velice váženým člověkem, ostatní ženy v Gronsku, které přišly o muže, ať už při bojích nebo při výpravách loveckých nebo při neštěstích na moři, tak o Erika Rudého losovali. A to po zjištění, že mu manželka odepírá manželské lože. A ta, která s nimi holože bude za dlouhých gonských zim sdílet, tak ta si ho vylosovala. Jak to dopadlo poté s manželstvím Erika Rudého a jeho ženy Tordildy, Sága již nehovoří. Faktem ale zůstává, že se v Gronsku křesťanství ujalo, v obou hlavních osadách bylo množství kostelů a dokonce dva kláštery. Erik Rudý pak zemřel roku 1003. Ale je docela možné, že to bylo i dříve. Přesné to zjištěno není. Údaje hovoří o tom, že skupina imigrantů, kteří připluli z Islandu, sebou přivezli jakousi epidemii, která kolonii v Grónsku totálně zdecimovala. A Erik Rudý, že byl jednou z obětí této epidemie. Tak to bylo povídání o objeviteli a zakladateli kolonie v Grónsku v době, kdy ještě nebylo pokryté celé ledem. A právě nyní, kdy se země opět pravidelně oteplovala, led ustoupil, se zde objevila celá řada zachovalých zemědělských staveb právě z dob Erika Rudého. Když jsem se zmiňoval při povídání o Lifeu Eriksonovi, že se vydal na cestu končící na severoamerickém kontinentu na základě vyprovování dřívějšího mořeplavce Islandiana a vikinga jménem Bjarni Herjolfsona. Podívejme se v krátkosti na něho, je to také velmi zajímavé. Ten se narodil zřejmě v roce 1966 na Islandu, a zemřel někdy v desátém století. Přesná data nejsou známá. Byl to vikingský islandský mořeplavec, objevitel a obchodník. Je vůbec prvním Evropanem, jehož jméno známe, který objevil americkou pevninu. Ani ne Leif Erikson, ale právě to byl Bjarni Herjolfsson. Podle ságy Grönlandinga, to je název té ságy, se tak stalo roku 986. V tomto roce se Bjarni, neboť e, pouze tímto jménem její v jeho době ostatní nazývali, tedy Bjarni, se vydá za svým otcem do Grónska. Při plavbě je však zasáhla ohromná bouře a při ní posádka zabloudila. Musíme si uvědomit, že v této době vikingští mořeplavci většinou pl, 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 pluli podél pobřeží. A v tomto případě je bouře zahnala hodně daleko na širé moře že se Bjarny a jeho lidé nedokázali orientovat. Asi to nějak popletli, ale po dlouhé plavbě, kdy je před smrtí žízní potravil měli dost, zachránil déšť, který nachytali do rozprosené plachty a naplnili soudky, dopluli k břehům neznámé země. Sice přistáli a lovili zvěř, ale nijak tuto zemi neproskoumali a pluli dále, protože se snažili nalézt Grónsko. Teprve později se ale nasměrovali správným směrem a podařilo se jim dosáhnout Grónska. Podle současných badatelů tato Bjarnyho výprava objevila ostrovy Newfoundland, Labrador a Baffinův ostrov v severní Americe. A právě Bjarny o své cestě vyprávěl a slyšel jej Leif Erikson, který se jeho vyprávěním inspiroval, doplul na Newfoundland a založil zde onu vzpomínanou a archeologii objevenou osadu prvního historického osídlení Ameriky Evropany. A to dávno před Kolumbem. A to jen na základě vyprávění a pokynů onoho Bjarny. Tudíž on je tím, kdo již v roce 986 poprvé spatřil severoamerický kontinent a vystoupil na něj. A nyní se podívám opět na sever, ale z jiné strany. Podívám se na cestovatele, plavce a objevitele, který sice nebyl námořníkem, pravil se pouze po velkých východních řekách, ale pro historii objevil, popsal a zmapoval například největší sladkovodní jezero na světě Bajkal. Podívám se na Kurbata a Ivanova. Kdy se narodil, známé není. Známo je pouze rok úmrtí, tedy rok 1666. Byl to jeden z největších kozáckých objevitelů na Sibiři nejenže objevil, popsal a zanesl doma poměrně přesně jezero Bajkal, ale byl prvním, kdo nakreslil mapu ruského dálného východu, východu. Vytvořil i mapy Čukotky a Beringova průlivu, kam doplul, která jako vůbec první ukazovala dosud neobjevený Vrangelův ostroh. A dále pak Diomedovy ostrovy a dokonce naprosto neznámou aliašku. Toto všechno Ivanov namaloval, protože k tomu doplul. A tam, co nedoplul tak to, a neobjevil sám, tak to na základě různých informací nakreslil a představte si, že to nakreslil poměrně přesně. Protože se neví ani rok a místo narození tohoto objevitele, nejsou logicky ani žádné informace o jeho mládí. Ví se jenom, že se narodil někde mezi jenisejskými kozáky. V dějinách se poprvé písemně objevil až v roce 1642, kdy na základě informací od civického kozáka Ivana Moskvitina nakreslil první mapu ruského dálného východu. A tak se nyní od Ivanova opět odchýlím a povím pár informací právě o Ivanu Moskvitinovi, který Ivanovovi poskytl tak vyčerpávající informace, že je mohl zanést do map. Protože Ivanov byl v podstatě kartograf, objevitel a kartograf. Také jeho datum narození a místo známé není tedy ivana Moskvi, Moskvitina. Předpokládá se, že se narodil na přelomu let 1599 a 16 a zemřel někdy po roce 1674, byl ruským kozáckým průzkumníkem, tomským kozákem a vzhledem ke jménu asi i moskevským rodákem, ale je to jen spekulace. Přesně se to neví. Byl to právě on, tedy Ivan Moskvitin, kdo objevil Ochotské moře a první Rus, který dosáhl Tichého oceánu. Poprvé je o něm písemná zmínka v roce 1626 v kozáckých záznamech v Tomsku. Píše se v nich, že v roce 1636 nebo 1637 byl vyslán ataman Dmitrij Kipolov s 54 kosáky kozáky do Jakutska, a mezi nimi byl i Ivan Moskvitin. Kozáci se plavili po řece Leně a po řece Aldan. A 28. června roku 1638 založili pevnost Butalsk přibližně 100 km od ústí řeky Mají a 250 kilometrů jihovýchodně od Jakutska. A tam se Kypolov dozvěděl od místního šamana o jižně, řekoucí, jižně tekoucí řece Širkol což je pravděpodobně dnešní řeka Zeja. A také se dověděl o Amurské oblasti. A Šavan mu řekl, že tam žijí ústřední zemědělci, pěstující obilí, mají dostatek dobytka do a hlavně těží stříbro. A právě ono stříbro a ta malá kypolova zajímalo. Proto roku 1639 připravil výprbu 20 tomských a 19 krasnojarských kozáků, jejich velením pověřil právě Ivana Moskvitina. Tato výprava měla objevit řeku Širkol, navázat vztahy s domorodci, zjistit, kde těží stříbro a pak cestovat až k Velkému moři, o kterému vykládal šaman z kmene Evenku. Moskvit z kozáky plul po řece Maje, překročil dost obtížně pohoří Džugdžur a pak podél nesplavné řeky Úlia pochodoval až k jejímu ústí, čímž právě objevil Ochotské moře. Tímto svým tažením prakticky Moskvitin dokončil neúspěšné tažení předchůdce, kozáka Jermaka, který se sem snažil prodiknout sice marně, ale již před 60 lety. A právě u ústí řeky Úlia, u Ochotského moře, založil Moskvitin zimní tábor, pojmenoval je podle řeky, tedy úst Úlia. Pak plul při, při břehu Ochotského moře z 20 muži tři dny na východ objevil řeku Ochotu a pak pokračoval 500 kilometrů dále na východ do Taujského zálivu a poté na jich kůstí řeky Udy. S příchodem chladného počasí před nástupem přeskuté zimy postavili z kozáci dvě veslice, nazývali je koče. Na nichž pokračovali v cestě. Dorazili na území obývané místním kmenem Lamuty. Byl to kmen patřící do velkého kmene Evenků kteří byli též někdy nazýváni tunkuzi. A tito lamuti kozáky napadli. Kozáci je porazili a zajatce popravili. Jednoho z nich ale Moskvitin zachránil. Ten uměl totiž trošku rusky. A tak si je jako zajatce nechal a používal jako tlumočníka. A právě ten mu vyprávěl o řece Mamur, v jejímž ústíží usedlý gil jaci. Gil, gil, gil někdy též nazývání Nivchové. A ti, že mají hodně stříbra, se rozhodli je vyhledat. Při přezimování koncem dubna 1640 vyplul na, vyplul na jihový západ a dostal se až k úpské zátoce v jihozápadním rohu Ochotského moře. U Giliaků však žádné stříbro, zlato ani drahé kameny nenašel. Za to se u nich dozvěděl o ohromných řekách Amur, Zeja, Amguň, ale především o jakýchsi vousatých daurech, kteří mají velké domy, dobytek, koně, pečou chléb a žijí jako rusové. Daurové byli čínským etnikem, které z původního čínského území expandovalo to etnikum až na dálný východ na Ruskou Sibiř, kde prakticky žili klidně a po svém, neboť ruské úřady tak daleko na východ svou pravomoc ještě nerozšířili jenomže Moskvitin k ním nezamířil. Otočil na východ, objevil a zanesl do map a popsal Šantarské ostrovy a vplul do Sachalinského zálivu, přičem s velkou pravděpodobností dosáhl západního pobřeží Sachalinu. Jenomže však již bylo pozdě. A tak se otočil zpět. V listopadu postavil zimoviště u ústí řeky Aldomy a na jaře se vydal zpátky. V polovině července 1641 byl Moskvitin se svými muži zpátky v Jakutsku. A jelikož si ze svých cest psal velmi podrobné zápisky, spozorování a pořizoval velmi přesné náčrty všech míst, které objevil, po předání všech svých informací umožnil k kartografovi Kurbatu Ivanovovi vytvořit v březnu 1642 první mapu Ochotského moře. V roce 1645 navrhl Moskvitin spolu s Atamanem Kopilovem, Tomskému vojvodovi Ščerbatskému velkou vojenskou výpravu k řece Amur. Jejich návrh však nebyl vůbec nikdy projednán. V roce 1646 byl Moskvitin odeslán do Moskvy, aby tam na příslušných místech <kly> referoval o svých objevech na východě. V Moskvě byl přijat velice vlídně a pozorně. Do Tomska se vrátil v roce 1647, ale to již v hodnosti Atamana. Další informace o jeho pokračujícím životě se nedochovaly, pokud vůbec nějaké dokumenty o něm vznikly, tak se nedochovaly. Jedno je však jisté. Expedice Ivana Moskvitina se stala jednou z nejvýznamnějších v rudé ruské historii díky objevení Ochotského moře a pak tím byla otevřena cesta k dalším ruským průzkumníkům do Tichého oceánu, ale také do Ameriky. Tak to byla odbočka k jednomu z nejvýznamnějších ruských objevitelů. Podle nějž Ivanov podřídil první mapu Ochotského moře a jeho pobřeží. A tak se k němu nyní opět vrátí. Tak a teď se mi to ztratilo. Tak, vidíš techničku? Takže pro osvěžení paměti. Kurbat Afanavýš Ivanov se vypravil opět na dálnou si a dosáhl dříve nepoznaného bajkalu. Jakmile tu výpravu. Tam Dostal se tam a popsal, obešel celý bajkal a rozdělil to a popsal to. Tak svou výpravu rozdělil po té, co na březích tohoto nádherného a velikého jezera založil osadu ve Vercholenském ostrohu, odkud vyslal výpravu pod velením Soch, Skorochodova vybírat naturální daně od místních domorodců. Jenomže Skorochodov byl přepaden a spolu s dalšími kozáky zabit. Zatímco, Skorochodov se vydal na cestu k, se, k severu jezera, Ivanov se vydal západním směrem, aby zmapoval okolí jezera a jeho přítoky. Bezpečně a bez problémů z domorodci se vrátil do Vercholanského ostrohu, kde seděl v zimě a vytvořil mapu bajkalu. Popsal řeky, lesy, kde vyjmenoval nejčastěji se vyskytující se druhy dřevin, ale popsal i bohatství samotného bajkalu, co se ryb týče. <laughs> Po návratu a seznámení se vším, co u Bajkalu zjistil, se mnoho kozáků rozhodlo osídlit okolí Bajkalu. Sám Kurbat Ivanov pak sloužil v letech 1659 až 1665 v Anadyrském ostrohu, ale to neznamenalo, že by seděl za pecí. Na jaře roku 1660 podnikl plavbu z Anadyrského zálivu k Čukotskému misu. A na základě vlastních výzkumů a průzkumu Děžněva a Popova, ale i informací pozbíraných od domorovců, vytvořil mapu Čukotky a Beringova průmlivu. Jeho mapa jako první, už jsem to říkal, ukázala i dosud neobjevený v ostrov, který zakreslil do mapy jenom na základě podrobných informací od místních rybářů, kteří jej, teda ten ostrov, znali dlouho před Evropany a Rusy. Stejně tak Ivanov zakreslil do map i Diomedevy ostrovy a tu Aljašku. A pak vytvořil mapu Anadyrského zálivu. O tom ale, jaký měl závěr, no to řeknu ještě, po velice plodném a záslužném životě neměl příliš klidný a spokojný závěr svého života. Sice se mu podařilo se povznést nad svůj kozácký původ a stal se šlechticem, ale v roce 1666, kdy počasí nepřálo příliš lovu, a lovci neulovili tolik zvěře jako jiná léta, tím pádem nedodali jako naturální daň tolik kožešin a Ivanov jich zcela logicky dodal méně než obvykle, protože to byl jeho úkol, byl obviněn z toho, že si část kožešin ponechal. Po řečeno, dělalo se to téměř u všech výběrčích daní zcela pravidelně. Ivanov se urputně bránil. Poukazoval na nepříznivý rok i stav zvěře, ale nebylo mu to nic platné. Byl odsouzen do vězení. A to vězení bylo hodně na východě, hodně na severovýchodě, aby tam byla ta podmínka co nejtěžší. A on, když s eskortou do toho výkonu trestu směřoval, tak po cestě zemřel. I tak se vládci odměňují výzkumníkům a badatelům. Takže takto neslavně skončil člověk který toho pro celé Rusko udělal tak mnoho záslužné práce. A my půjdeme nyní společně k dalšímu jménu mořeplace a výzkumníka, ale to opět až příště.